Tak jdeme na to. Zdravím, přátelé. Máme tady neděli 13. února. Konečně se udělalo trošku rozumný počasí. Tak jsem se rozhodl jít trošku provětrat svůj 890. Dneska to video nemá žádný speciální význam. Udělalo se fakt hezky. Sice v noci trošku sprchlo, tak doufám, že nebude moc plátivo. Ale taky chci vyzkoušet novou helmu, kterou můžete vidět, což je nová Klim Cryos Pro. Neuvěřitelně lehká helma, fakt úžasná. Mám taky nový hadry, už to potřebovalo změnu, vybral jsem nakonec od Adventure Spec. Některým to možná něco bude říkat, jsou to lidi, kteří se starají o TED. Tenhle úžasný projekt. Jinak taky zkouším konečně tady ten vlogovací setup. Mám připojený na GoPro konečně i mikrofon. Jelikož mám otevřenou helmu, tak absolutně neslyším, co říkám, ale doufám, že ve videu to bude slyšet dobře. A tenhle ten setup jsem pořídil, protože minulý rok jsem vlastně podnikl větší expedici s mojím bráchou a s dalšíma 8 lidma do Patagonie, kde jsme strávili celý měsíc, projeli jsme tam 8,5 tisíce kilometrů, neuvěřitelná výprava. Mám z toho i nějakých 8 videí, které si myslím, že jsou docela koukatelné, ale právě tomu chybí takový to mluvený slovo, trošku komentáře, co se tam děje a tak dále. Takže proto jsem se rozhodl pořídit i tohleto, ať vám můžu trošku ty své zážitky pozdílet touhle formou. No a letos mě čekají dvě výpravy a všechny povedou směrem na jih. První výprava bude za měsíc, dá se říct prakticky přesně, kdy jedeme s firmou Adventure Challenge. Tyhle ti kluci, který zatím neznám osobně, pořádají tuhle tu akci Adventure Challenge expedici do Albánie, kde kam se připojí i Pepa Sršeň, který ho asi všichni notoricky dobře známe. No a Pepa tam bude k dispozici celý týden a bude nám předávat svoje zkušenosti, doufejme se něco naučíme, bude to spousta ježdění pro albánských horách. Strávíme asi nějaký čas možná i u moře, ale času bude málo, takže bude to hlavně o ježdění. Takže to je březen, no a potom v půlce června se chystám na nějaký 16-denní trip. Zatím se dvěma klukama, kamarádama pojedeme zase dolů na jih. Pojedeme hlavně trasu TED, Trans-European Trail. Náš plán je vjet z Čech do Slovinska, uděláme transit po dálnici a potom vlastně napojíme se na TED a budeme pokračovat do Chorvatska, Bosny, Černý hory, Albánie a tak dále. Takže myslím si, že se bude na co těšit, myslím si, že to bude úžasný. Takže takhle. Krátký transfer po dálnici. Se pomalu blížíme na tu první polněčku. Tak, jsme tu. Tak se ukaž.
Tady je docela sucho, ale trošku to klouže. Nebudu lhát, že ne. Hlavně si nerozbít držku. Včera jsem motorku krásně umyl. Tak ji dneska trošku zase zašpiníme. Zadek dobře tancuje. Tady to upřímně vůbec neznám. Přemýšlím, jestli jsem tady vůbec kdy byl. Asi spíš ne. Zákaz vstupu, jo. No, tak to je dobrý. Nebojíme se toho, že? Takže to vypadá trošku rozoranější. Ty suchý úseky jsou parádní. Provozek té motorky je fenomenální. Joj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 
kurva to klouže. Podvozek je naprosto úchvatný, ale pořád je to 210kg stroj, že jo, takže člověk na to musí myslet, že když letí kilem po polňačce, tak musí taky myslet na to, že to musí ubrzdit. Šotolinky. Člověk se celkem snadno nechá unést a pak vletí do zamrzlý kaluže. Jsem to debil. Tak tady bych si rozhodně držku rozbil. Ty vole. Tak to jsem rád, že jsem to dobrzdil. Fuj. Kopečky.
tady máme snížek. Tak do toho se rozhodně pouštět nebudu. Myslím, že tady to hopsnu do pole. A objedu to velkou oklikou. Celkem solidně se to boří. Ty vole, předek velmi neklidný. Tak přišlo nevyhnutelné. V nulové rychlosti, ale tady je vidět, jak ta motorka prostě si dělá, co chce. A to jedu krokem. Respektive, to ani nejede krokem. No a tady už mi to prostě upadlo. Tak jdeme to zvednout. Tady vidět, jak jsou ty kola totálně zapakovaný. To je jasný, že tohle to nemůže jet, jo. Ty vole. Tak teď to zkusit nějak zvednout. Strašně mi to klouže. To je zamrdaný. Včera byla krásná. Čistá. Mám toho dost. Takový nějaký bláto asi je. Takhle se zajebat. Ty vole. Ten vzorek samozřejmě to je trakce nula. Rozbití držky. Krásnej den. Už aby bylo jaro. Už je trošku víc sucho a dá se trošku víc blbnout, no, protože tohle je trápení pro mě. Je krásně, tak všichni se rozhodli, že budou umývat. Tak si budeme muset počkat, mám. A tohle bude výživný. Tak. Tak bahňáku. Jdeme na to. Tak pojď. Vysokotlaké. Tak je to umytý. Krásná práce. 150 korun, 20 minut, 15 kecam. Tak já myslím, že je to poznat, že se to umylo. Jako nová holka. Pro dnešek to mám teda za sebou. Bylo to fajn. Bylo to pár pěkných úseků, rychlých. Spousta bláta, spousta trápení se. Ale aspoň jsem otestoval helmu. Tady to, ten mikrofon. Nový hadry. Jsem velmi spokojen. A
Takže myslím si, že se máte na co těšit, bude to fajn. Doufám, že všechno proběhne naprosto hladce. Tak se mějte a zatím čau.